Tak, teďka to bude. Hej, dy, dy, hej. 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 Jo. Raz, dva, tři. Raz, raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Sedna. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Hej, dy, dy, hej. Hej, dy, dy, hej. Hej, dy, dy, hej. Hej, dy, dy, hej. Dy, dy, hej. Kterou část radši si zopakujete? Ty ruce? Ruce nebo ty nohy? Co nejde? To mě totiž jako zkombinovat, jo? To je jako zase dobře, ale to prostě ty nebude kombinace. Tak ruce dáme? Tak jo, ještě jednou. Tej znamená, že dubnete, takže byste se měli dívat před sebe. Tej, nahoru. Dy, dy, tej. Tej, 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 dy, dy, tej. Před sebe. Tej, dy, dy, tej. Tej, dy, dy, tej. Tej, dy, dy, tej. Tej, dy, dy, tej. Tej, dy,